Dámy a pánové, krásné dobré odpoledne a já zdá se, že dneska a vůbec v rámci Filmlabu na 55. filmovém ročníku tady ve Zlíně na filmovém festivalu asi úplně naposledy. Já bych řekl, že to je asi náš poslední workshop, naše poslední šance vám ukázat někoho zajímavého, což Michal určitě je pro mě zajímavým člověkem. Zdravím. A díky, že jste přišli i za náma tady přímo do Filmlabu, že jste tady naživo a že jste i právě teď u vašich smartphonů, tabletů, laptopů, velkých strojů. No a jestli jste frajeři, jak říkám s oblibou, třeba Michal Gaja ve Zlínské multikině, tak možná se díváte právě teď na velké plátno. Tak proč si budu povídat s Michalem, to vám řeknu za okamžik, ale schválně. Michale, prosím tě, ruce vzhůru. Hezky na kameru. A z druhé strany nejlépe, jo? Jako, teď si ho dobře prohlídněte. Ještě málo. Ještě dobrý málo. Jestli poznáte, jakou profesní deformací Michal trpí, z jakého oboru vlastně je, no, jak teďka to některým došlo, tak ti, co jsou tady s náma, tak asi by řekli, že jako, to asi nebude úplně třeba scénárista, že jo? Nebo banka. Nebo třeba. Ale Michal, já se tak troufám označit, je animátor. Tak. Jako jo. Jako jo. A Michal, protože má rád animované věci i animované lidi, nakreslené lidi doslova do písmene, tak se rozhodl, že si v rámci Univerzity Tomáše Bati vystuduje obor, který vám za chvilinku aspoň v rychlosti představí. A právě protože tuto školu finišuje, doufejme. Řekl bych to tak, že určitě. Že určitě, ano, je odhodlaný finišovat tento obor. Tak máme tady ročníkovou práci, kterou dneska uvidíte ve své plné kráse. Je to 9-minutový film, na kterém jsme spolupracovali. A to v mém případě v rovině kompletního vlastně audia, to znamená nahrávání voiceoverů, kompletních ruchů, autorské hudby a myslím, že jsme toho za těch, já nevím, snad 7 dní nebo kolik ve studiu zažili docela dost a bylo to docela vtipné. Ale já teďka nechám první teda, teď jsme představili, o čem si budeme povídat a bude to fakt zajímavé a bude to prosím vás barevné, jestli máte prosím vás možnost přijímat nás barevně, tak přijímejte barevně. A bylo by to fajn, jelikož jsem se na tom nadřel jsme se na tom oba, tak barevně by bylo super. Černobílé CRTčka, hoďte z okna. Michale, prosím tě, pojď se nám první teda trošku víc představit. Co tě baví, čím žiješ? Tak o sobě bych řekl teda, jak už bylo zmiňováno, že jsem teda animátor. A nevím, jestli bych se tak úplně označil, pár nějakých rozhýbaných obrázků a filmečků jsem udělal, ale jak jste teda už viděli, tak ta zábava je tam i v tom tetování a vlastně celkově to kreslení, barevnost, ten cartoon styl, tak mě hodně baví a doufám, že se moje budoucí kariéra v tomhle tom oboru bude nějak směřovat, ať už to bude animace, grafika, tetování, cokoliv, kde se budu moct realizovat a bude to pro mě nějak kreativně zajímavé, tak bych super, to řekl. Super. A teď prosím tě ještě přesně který obor studuješ? Tak já studuju vlastně klasickou animaci, ale jelikož tam bylo pár změn, tak tohle audiovizuální dílo je víc takové digitální, řekl bych, tradigitální, což vlastně je kreslená, ale digitální animace. Tradigitální? No, je to takový zvláštní výraz, ale jakoby označuje se tak ta animace, která je vlastně kreslená, ale je digitální, když se kreslí vlastně přes grafický tablet. Jo. Já jsem se raději zeptal, protože aby se to někdo třeba nespojilo ze dvou slov, jako tragické a digitální. No, ono to tak zní, tak, ale jako teda v některých ohledech to tragické chvíli bylo, ale všechno se otočilo k dobrému a výsledek je v pohodě, myslím. Tak než si to pustíme, což uděláme za malý okamžik, tak pojďme si říct ale něco k té asi první vlastně myšlence. Dobře, tak ta byla vlastně ze strany školy, musíte něco vytvořit. Jistě. Jasná věc. To znamená, proč jsi vybral zrovna tuto formu, protože já si troufám označit, že jde tak trošku o komiks. Je to vlastně motion comics. Motion comics. Protože se hýbe, ale není to úplně čistě. Nevím, jestli se dá říct, že by to bylo jakoby žánrově vymezené, protože ten motion comics vypadá trošku jinak. Jsou tam ty prvky z toho, je to hodně takový autorský pohled na to. Je tam kus mě vlastně tím, že je to jak bych řekl, jako upravené, takže to vážně není ten úplně čistý komiks a vlastně hýbe se to vevnitř, takže animace to je, ale zase jsou tam ty prvky toho, že je to občas statické a tím jsem vlastně spíš jakoby já chtěl vyřešit to, že mám nedokonalou animaci, vím to o sobě, tak jsem si řekl, proč to nespojit s něčím, co je vlastně ploché a může to stát chvíli a tak mě napadlo tohle, no.
OK, pojďme se ale ještě zaměřit na jednu věc, kterou vy tady uvidíte a uslyšíte, a hlavně říkám uslyšíte, protože je to celé v angličtině. Takže proč je to vlastně celé v angličtině? Tak je to v angličtině proto, aby v dnešní době Facebooku, internetu, webu jsem to vlastně mohl dát ven a zaujmout tak širší publikum. Tak proto to bylo. Původní myšlenka byla, že budou i titulky, ale vzhledem k tomu, jak se to potom vyvrbilo na až tak moc komiksovou věc, tak titulky nepřicházely v úvahu. Jediné, co by vlastně šlo do té češtiny, tak dubbing, ale na to už jaksi nebyl čas, tak to nechme takhle. Tak to nechme takhle, ale není vyloučeno, že bychom ještě českou verzi mohli samozřejmě udělat. Kdyby, tak určitě šel bych do toho. Výborně, ať to celé neprokecáme, pojďme se na to podívat, takže máš možnost si tento svůj malý film uvést právě teď a jak pan Košťal mám, ne, to, že já půjšťám. Tak já asi nechám ten film mluvit sám za sebe, já bych tady o tom mluvil strašně dlouho, tak si to pustme a ať se vám to líbí a užijte si to. We're practicing for the big night, Mom. Why don't you play something nice, something normal, like a news on your radio? Let's call it a day, boys. I'm a girl. Whatever. But let me say, it was... awesome! Hey, boys, can I help you in the evening? I'm a girl. Abby, come down. And Steve... yes! Be gone. Besides... you don't even have a guitar. Just leave, Steve. Fine. But I will definitely go to your concert. See ya. We're gonna go too, man. See ya, boys. Hottest new song that has literally taken over every radio station, song number one, is going to be performed live by D2 himself in our town, and you can't afford to miss it. Here, have a taste. Who cares about some stupid DJ? Tonight, we are the ones who are gonna rock. Are we ready? Sure. Yes. Abby? We are the best band? What? Where is everybody? Oh, man. I can't believe it. Hey, what happened, boys? Did you cancel a concert? Nobody came. Well, maybe it's cause D2 is in town. Who the fuck is D2? Man, don't tell me you don't know. D2, his song is played everywhere, and he's in a club downtown tonight, see? Some stupid DJ with his stupid dumbass song. Boys, let's take a look inside the club. Steve, you're gonna watch over our stuff. But I wanna go with you. Do you wanna be in a band? Totally, dude! So stay here. Sure, boys. Don't worry. I got my eyes and, let's go, boys. And you, Abby. Girl, Abby. You're a girl. I know. Just shut up and let's go already.
in. I'm not gonna listen to this crap. Chill out. We're just gonna take a quick look inside. See? What'd I tell you? Just great. What the hell is happening? It's that stupid song. DJ D2 used it to turn the whole town to a bunch of mindless zombies. He is so cool. But why didn't we turn too? The headphones? Our music protected us. Right. So what now? Wait. Are you saying that the song changed them? So what? I've got an idea. And they liked us. Nice one, Steve. Now, let's fight D2. Told you I can play. Joy to my whole life. Tastes so sweet, like a honey cake.
Takže tak. To byla práce zatím stále studenta u tebe ve Zlíně, Michala. A Michale, prosím tě, pro ty, co to teďka ještě jako rozdýchávají a třeba to jakoby neúplně pochopili a říkají si, tyjo, na čem frčeli, nebo ty sám. Zkus nám to trošku přiblížit vlastně, o čem to celé bylo. Tak tam jde vlastně to, že řekl bych vlastně, že se v tom filmu tak nějak promítlo jenom to všechno, co mě baví. Vlastně baví mě muzika, jak jste viděli, tak mě baví to kreslené, tetování, všechno, takže jsem to tam nějak smíchal dohromady, přemýšlel jsem, vlastně když jsem mluvil o tom komiksu, tak mě baví hodně moc komiks a mám hodně crazy nápadů, tak se to tam nějak smíchalo a vyšlo z toho tohle. A vlastně, co jsem si teď vzpomněl, když jsem nad tím přemýšlel asi předevčírem, tak ještě na začátku, na střední, když jsem maloval obrazy, tak jsem měl jednu výstavu a tam jsem vlastně namaloval obraz, kde byl, jmenoval se ten obraz DJ Bulva a vlastně tam se poprvé objevil rádoby D2 a když jsem o tom přemýšlel, vlastně jak jsem vymyslel tenhle scénář, tak jsem věděl, že D2 tam prostě musí být, tak po menších úpravách se tam objevil a vzniklo z toho tohle. No. A každopádně ten filmík je takový hodně multikulty, jako potřeba tam dát to teda, jo. Hodně jakoby etnické jako roviny, aby jsme uspokojili teda celou multikulty Evropu. Přesně tak. Super, super. Ten film není za každou cenu na truc vtipný, je spíš takovou jakoby hudební myšlenkou, že teda prostě tady v tvém případě rokové dobro zvítězilo nad elektronickým zlem. Tak, tak. No. A jakou máš rád muziku ty? Tak já myslím, že tady jakoby upřednostňuji tu rockovou scénu a hardcore a tak, ale nepohrdnu ani, mám rád dobrou muziku, tak bych to řekl. Jo, a když se díváme třeba na některé animáky, ať jsou to Simpsonovi, nebo až pak vyšel asi někam do Pixaru, tak často se ten hlavoun, ten první animátor, který to vymýšlí, jakoby promění do té postavy, že se v tom časem jako i sám najde, tak já nevím, jestli třeba tady bys se někde našel v některé postavě. Tak nevím, jestli zrovna do tohohle bych se situoval, ale možná jako nějaký tady, když vidíme ten pokojíček, ty plakáty a jo, tak. Tak to si ty. To asi jo, no. Samozřejmě chápu, že spousta lidí teďka může říct jako tak jako fakt to není ten Pixar, prostě ta jako skutečná, ta velká animace, ale o to tady ani nešlo. To ne, no. O to tady vůbec nešlo. To znamená, pro jenom představu těch, co by nad tím jakoby ohrnuli nos, jak dlouho trvá rozpohybovat právě takových 9 minut v rámci pouze té animace? Je to tak jakoby těžké, protože na tom vlastně nedá pracovat nějak extra kontinuálně, vlastně v kuse fakt, takže nějak spočítat to, ale co bych tak, co většinou říkám lidem, tak vlastně, když se ptají, kolik jsem musel nakreslit obrázku a tak, tak v tomhle tom je 14 670 obrázků asi a z toho jsem zhruba tak těch 9 000 musel vážně nakreslit. Zbytek už byl vygenerovaný, ale pořád tak, asi tak to trvalo. No. Takže představa 9 000 obrázků. Kolem toho půl roku práce čistě, jako fakt každý den, dejme tomu těch 8 hodin určitě. A myslíš si, že jako vlastně snad se na to neurazíš, jakoby začátečník nebo animátor, amatér ještě beru stále? To tak. Ano, je to tak. Takže. Myslíš si, že časem jde tato práce ještě z tvého pohledu jakoby zrychlit? A teď se nebavím ani o technologii, ale spíš o té ruce. To si myslím, že každopádně, určitě. A nebo jsi měl mezi tím tolik jakoby návštěv tady barů zlínských a tak proto to trvalo tak dlouho. Nějaké tam byly a prodlevy tam občas taky se kvůli tomu vyskytly, ale ne, spíš je to o tom, že byla by tam lepší motivace, kdyby vlastně třeba se mnou v tom týmu pracovalo víc lidí, kdyby jsem jakoby to řekl, že uděláme film třeba ve třech lidech, kdyby vlastně byli tři animátoři, tak by to šlo určitě líp od ruky a kdybych od začátku měl jakoby jasné, co budu dělat, protože já jsem vlastně měl původní scénář, který po tom pololetním hodnocení byl jakože řečeno, že není až tak dobrý, jak jsem si myslel, tak já jsem si z toho vzal to dobré a vlastně jsem ho celý předělal, takže vlastně jsem se vrátil o nějaký ten půl rok práce zpátky, ale zase to vypadá tak, jak to vypadá díky tomu, takže toho nalituju. V pořádku, je asi možná nepatřičné nějakým způsobem posuzovat tvé spolu studenty, kolegy ze třídy, z ročníků, ale přesto všechno, asi jsi měl možnost vidět, na čem pracují, aspoň nějak tak jakoby průběžně.
Myslíš si, že pokud bychom chtěli opravdu být soutěživí, a já vím, že tady v tomhle tom nesoutěží, že se v tom hodně bavíš prostě, jsou tam, nebo tvůj snímek jakoby považuješ za ten z těch jakoby lepších, když budeš opravdu sám k sobě upřímný v tom, co jsi viděl? No, tak jako, když bych to vzal čistě v tom průřezu... Promiň, zajímá mě samozřejmě, protože ať vím, jakoby, co momentálně tento ročník vyplivne za schopné animátory. Když to vezmu celkově jako audiovizuální dílo, tím, že jsme vlastně na tom pracovali teda oba a dali jsme to do tohohle z toho formátu, tak si myslím, že je to z těch lepších určitě každopádně. A jako řeknu to tak, že ti, co dělali ty věci, které udělali, určitě měli možnost, aby vlastně to dopadlo taky takhle, akorát si ty lidi museli sehnat, udělat si ty kontakty a zasnažit se trošku, no, a obětovat tomu, ale myslím si, že je to jeden z těch lepších, abych se teda pochválil, no, když už jsem na tom pracoval tak dlouho. Jaká vlastně bude cesta tady toho filmíku dál? Skončí někde založený na nějakém DVDčku tak, na UTB? Samozřejmě na UTB bude založen. To nebo bude i UTB? Ale u mě určitě na Flešce a teďkonc vlastně sem tam putuje. Samozřejmě musel jsem se pochlubit vlastně tak rodině a tak. Ti se chtěli pochlubit dál, že mají doma animátora. Takže vlastně tak nějak to viděl pár lidí kolem vlastně mojí rodiny. A dál? Ukazoval jsem to vlastně lidem, co se na tom podíleli teď a dál. V současné době je to v oběhu tím, že se něco vlastně řeší a mělo by to být potom v Golden Apple Cinema, tak se to zařídilo. Uvidíme, jak se to vyvine. Měli byste to tam vidět aspoň tak měsíc v kuse před filmem, aby to tam mělo jít, takže by to mohlo vidět dost lidí, o což mi vlastně šlo, aby to někde neskončilo v šuplíku, když už je to film a na filmy se lidi mají dívat. Takže krásných 9 minut tady tohle z té netradiční animace v komiksu před každým filmem v kině. Myslím, že docela... To by šlo. To by šlo, no. To by šlo. A ještě dál? Čeká tento filmík ještě něco? Děláš si nějakou... nazvu to vizi nebo naději doslova. Tak musím říct, že v poslední době, když jsem se teď měl hodně učit a přemýšlel jsem nad vším jiným než neučením, tak mě napadalo hodně kreativních věcí a dokonce i mezi nimi byly nějaké takové nápady typu co třeba udělat dvojku, co třeba rozvinout ten scénář a zahrnout do toho víc lidí, aby se ta kvalita, jak jsi vlastně říkal, ještě posunula víc nahoru a mohlo se to vlastně urychlit. A pár lidí, kteří to viděli, z toho měli takový dojem, že je to solidní základna na to, aby z toho byl třeba seriál. Takže já bych se tomu nebránil a uvidíme, jak se to vyvine. Ještě mi prosím tě řekni, a hlavně našim divákům, vlastně v jakém programu, s jakou technologií jsi pracoval? Tak vlastně ten prvotní to kreslení, tak to všechno probíhá u mě v Toonboom Animate Pro, v kterém vlastně se kreslí ty obrázky, které se rozvrství úplně stejně jako ve Photoshopu. Vlastně potom, co se vyexportují ven v PNG, tak se tento formát vkládá do Afteru, kde probíhá všechno to rozhýbání a určování, kde se co objeví a jak to bude fungovat. A potom jsme pracovali společně v Cubaseu. Ano, to už bylo v Cubaseu. Osmičce, v pročku. A tam jsme vlastně dodělávali, co se týče té zvukové stránky a pak nám to vyplivlo toto. A musím teda říct, že jsme si to náramně užili, hlavně třeba takový dubbing zombíků. Jo, vymyslet prostě jakoby zombíky je samozřejmě na jednu stranu jako snadné, že jo, prostě musíte jenom ze sebe udělat co největšího, jak to říct slušně, jako ty hráci. Ano, takovou kreaturu prostě a uděláte... No a pak samozřejmě hodně podlaďovat ty zvuky a modelovat je, což bylo docela kreativní. To samozřejmě, potom slyšet, jak se váš hlas změní úplně dokonce, když potom řeknete někomu, že jo, to jsem já a oni, fakt, tak to bych tě vůbec nepoznal, tak byla to legrace, no to každopádně. V každém případě je tam asi 4 nebo 5 hudebních věcí, já musím říct, že ta hned první a poslední, tak to je vlastně ještě furt takový demáč od Terky Kutrové, kterou jsme tam použili, trošku nechtěně, ale vyšla nám tam tak strašně moc vtipně, že ti rodiče vlastně by poslouchali takový jakoby popík a najednou přesně přijde tak. Ten tvrdý rok, tak to jsme použili. Hodilo se to tam velmi, no. Pak od tvých kamarádů je tam skladba? Je tam jedna skladba vlastně, kterou nahrál v jednom člověku, jeden můj kamarád. A ten vlastně se teď podělí na nějaké takové muzikální scéně, tak uvidíme, jak to s ním dopadne taky.
No a potom vlastně jsme tam použili ještě... Je tam Ron JB, vlastně DJ a producent, JB, který... ten tam má ty taneční věci a pak jsme vlastně hledali ještě nějakou opravdu tvrdou věc. A tam jsme si pomohli free muzikou z internetu od nějaké snad ruské, nějaké, a teď nevím ten termín, to před metalové kapely, jestli jako death nebo trash nebo obojí. Něco takového, ale bylo to vtipné vlastně, to, co se nám potom stávalo později pořád, jeden klik nasazení funguje 100% jako kdyby to bylo magie nebo osud. Přímo jakoby na obrázek, takže to se nám asi docela podařilo vychytat. Každopádně musím říct, že celá další ta stránka toho zvuku probíhala přes, to natáčeli jsme přes mikrofon Neumann U87, díky rozhraní vlastně kartě převodníků, což je Apollo od Universal Audio. To nám pomohlo, myslím, že velmi, velmi, velmi výrazně i zrychlení některých věcí díky vlastně pluginům, které jsme používali, ať už to byly kompresory, kde jsme používali Fairchild nebo Lexicon Reverb, to můžu ještě říct, a pak vlastně celý i vlastně masteringový proces šel přes tyhle ty pluginy vlastně z Universal Audio. Zakoupíte u každého dobrého knihkupce a u disk. Takže podívejte se hned teď určitě na disk.cz, tohle z toho vybaveníčko najdete přímo tam. No a co bychom ještě mohli prozradit z té výroby přemýšlím, možná hlasový casting, protože kolik vlastně bylo rodilých mluvčích? Dva? Jeden? Rodilý mluvčí byl jeden. Vlastně nakonec jenom jeden. Nakonec jeden. A zbytek vlastně byli náhodně vybraní lidé, i když bych to znělo, zní to hloupě, ale bylo to tak. A osvětili se vlastně, co se týče toho jejich zvuku a toho jejich charakteru hlasu, tak podle mě a za mě 100% sedí. Tak jsem si to představoval a jsem za to moc rád. A tímto jim děkuji samozřejmě, že se na tom podíleli. Děkuji. Vyšlo to dobře. Tak to byl Michal Lumian. Já mu děkuju, že jsi za mnou přišel povídat. Já taky děkuju moc. Jako úplně poslední host pro tento malý animátorský workshop. Přeju ti hodně štěstí v malování, sebemalování, malování jiných, jak lidí, tak animovaných postaviček. A doufám, že ti vydrží hodně tvoje energie, protože se mi s tebou ve studiu pracovalo velice příjemně. Jsem rád. Musím Michala pochválit, protože patří mezi, teď už to můžu říct, moje oblíbené studenty Univerzity Tomáše Bati. Čím víc jich takových najdu, tím to bude pro mě lepší, abych se nemusel stěžovat, že nejsou, že nerostou, rostou, jenom je objevit. A v každém případě, až tohle to poběží, já doufám, že už tento měsíci červnu, já doufám, tady vlastně ve Zlíně v Multikině, tak pokud se na nás teďka díváte, pak mrkněte do programu, až tam uvidíte Dark Beats. Přesně tak. Tak se můžete přijít podívat na velké plátno s velkým zvukem, kdy to fakt bude šlapat a to si asi hodně užijete. A uděláte mi tím radost. A uděláte radost úplně všem. Tak já myslím, že dobré. Já myslím, že vše. Děkujem za dívání, děkujem za pozornost vám, co jste přišli a vydrželi tady s náma, vám, co se právě na nás díváte stále ještě online nebo i ze záznamu. Dneska je to opravdu poslední den Filmlabu a já doufám, že za rok, když se vše podaří dobře, že se tady společně zase potkáme a užijte si zbytek dní tohoto týdne na filmovém festivalu ve Zlíně. 55. ročník.